Ahoj, já jsem Alice Buck a vítám tě u dalšího Bundle Review. Protože poslední dobou ve storu přibylo spoustu nových bundlů a vy jste mě na streamu poprosili, jestli bych nějaký nekoupil, tak jsme společně některý vybrali a poprosili jste mě, jestli bych nenatočil nějaký Bundle Review, protože tato série se vám ohromně líbí, takže děkuju moc krát, pokud se ti video bude líbit, dej like, dej subscribe a dneska si zrecenzujeme bundle, který se ve storu neohřál moc dlouho. Neohřál, to je zajímavý. Jak můžeš asi tušit, dneska si uděláme bundle review na nového Nikta Firestartera. Samozřejmě se nezapomeň stavit na Twitch, protože na Twitchi streamu každý den skoro od rána do večera, pokud zrovna nenatáčím pro tebe nějaké video tady na YouTube. Dole v popisku videa budeš mít veškerý odkazy a na streamu uvidí všechno jako první. Můžeš si se mnou zahrát a můžeš třeba se rozhodnout, jaký další bundle společně natočíme. Nikto Firestarter bundle nám ve storu přibyl teprve včera večer a tento bundle nám přidal na brokovnici R9 Dragon's Breath náboje, které můžeme znát z ostatních brokovnic, konkrétně z Vlk brokovnice a z 680. Dragon Breath náboje, stejně jako na předchozí brokovnice, si i na R9 musíme odemknout pomocí challenge a tentokrát ta challenge je opravdu jednoduchá a to, že musíte s R9 brokovnicí dát ve slajdu 10 kilů. Nemusíte to vůbec slíbovat, stačí dát v jednom meči 10 kg a protože máme teď playlist Shoot the Ship, tak to půjde úplně samo. Jenom včera večer, když jsem si to chtěl odemknout předtím, než jsem bundle koupil, tak mi to nešlo, bylo to zabugované. Asi mě Activision chtěl přesvědčit o tom, že si mám koupit tenhle ten bundle, protože když si koupíte Nikto Firestarter bundle, tak nemusíte nic odemykat a na R9 ty Dragon's Breath náboje máte rovnou. A nejenom tyto náboje, ale pokud nemáte odemčený Nikta, tak se vám odemkne i tento operátor. A to konkrétně skin na Nikta, který se jmenuje Detonátor, Firestarter. Dnešní bundle je věnovaný převážně požáru, ohni, takže se pořádně připrav. A na Niktovi to jde hodně poznat, protože Nikto dostal červené doplňky, konkrétně červenou masku, červeno-černé rukavice, červené doplňky na vestě a samozřejmě i červené zbraně. Tento skin na Nikta se mi hodně líbí, protože červeno-černé doplňky mám moc rád. A Nikto vypadá opravdu krásně. Já se přiznám, že jsem kupoval Nikta už v první sezóně, už jsem to nejspíš říkal, s blueprintem na Kilo a tenhle ten blueprint na Kilo střílí modře a teď ho konečně využívám, protože Kilo je v uvozovkách další meta, ale tohle to si povíme někdy do budoucna, až budu dělat loadouty z páté sezóny. Dále tento bundle obsahuje R9 brokovnici a konkrétně blueprint, který se jmenuje Krakatoa. Krakatoa není jenom nějaká splácanina slov, ale Krakatoa je název pro aktivní sopku a vulkanickou kalderu v Sunském průlivu mezi indonéskými ostrovy Java a Sumatra. Takže i tento blueprint má svoje opodstatnění, protože, jak jsme si říkali a můžete vidět, máme tady Dragon's Breath munici, Merc Foregrip, Choke, Fortax Sentry Barrel a 5mW laser, který nám hodně pomůže s hipfirem. Já jsem brokovnici zkoušel v multiplayeru, jak můžeš vidět z boty, a po 10 metrů zásahy z brokovnice pro nepřítele byly smrtelný, protože jak víte, R9 brokovnice vystřelí dvakrát, pak se musí napumpovat, ale nad 10 metrů jsme museli vystřílet 4 dávky do nepřítele a nad 15 metrů jsme nepřítele vůbec ani nezasáhli, ale mohli jsme si alespoň užít efekt šlehajících plamenů z barelu. Brokovnici jsem samozřejmě testoval i ve Warzone, a pokud narazíte na nepřítele v baráku, tak dva výstřely z této brokovnice nepřítele downou, ale jestli je nepřítel vybavený perkem AOD, tak budete potřebovat 3 rány, protože i přesto, že ohnivé broky žerou zaživa nepřítele, tak s perkem AOD je nepřítel imunější vůči těmto ohnivým střelám. Když se vám náhodou stane, že s brokovnicí se budete pohybovat hlavně venku a budete chtít zabít nepřítele, tak ve Warzone do 10 metrů je to prakticky nemožný, protože když nepřítel bude vybavený MP5 nebo Originkou, tak vás instantně vystřílí a neuděláte s tím vůbec nic. Dále v bundlu najdeme blueprint na milíčko s názvem Flint a Flint znamená pazourek a pazourek je tvrdá sedimentální kryptokrystalická forma křemene zařazená mezi odrůdy chalcedonu. Pazourek byl pro své relativně snadné opracování jedním z nejvíce užívaných materiálů pro výrobu kamenných nástrojů v době kamenné. Byl zpracováván štípáním na tenké ostré štěpiny, které tvořily ostří primitivních nástrojů a zbraní, například horty šípů, nebo se používal ve formě pěstních klínů. V tomto blueprintu můžeme tuto odrůdu křemene vidět hlavně na čepeli, jako sekerku, a nejenom, že krásně vypadá a vyniká duhovými barvami, tak má čepel i efekt ohně a ve hře to vypadá moc hezky, ale nemá to žádný vliv na zabíjení nepřátel.
Co se týče celkového vzhledu, tak můžeme vidět rukojeť, která je zbarvená do červeno-černé barvy. Pokud jste fanoušky Riot Shieldu, tak pro vás mám dobrou zprávu, protože tenhle ten bundle obsahuje Riot Shield, konkrétně Blueprint Backdraft, což je film z roku 91, ale hlavně Backdraft je jev, který vzniká při požáru a jedná se o výbušný spalování plynů. Takže ano, i tento štít má svoji historii, co se týče názvu. A co se týče vzadu, tak na štítu vidíme nakreslené plameny. Štít bohužel nehoří, to by vypadalo dost zajímavě, ale asi by nás to hodně prozradilo. A zevnitř štítu můžeme zase vidět červeno-černé doplňky. Aby těch významů a toho ohně nebylo málo, tak dále v bundlu najdeme skin na SUVčko s názvem Artax. A i tenhle ten skin má svoje opodstatní, protože Artax byl dostihový kůň, pojmenovaný po koni z Nekonečného příběhu. Ten za jednu sezónu v roce 1999 srovnal nebo zlomil 3 rekordy v různých dostihových závodech. Díky tomu získal Eclipse Award jako šampion sprintu. Při dalším závodě se ho neznámý muž pokusil udeřit a jak se splašil, tak si vymknul kotník a od té doby nemohl závodit. Tento legendární dostihový kůň je zobrazen na boku SUV a jak jinak, než jako hořlavý kůň. Na tomto SUV skinu Artax najdeme i efekty, konkrétně hořící efekt. Když se při jízdě podíváte za sebe, tak uvidíte, že kola za vámi nechávají ohnivou stopu. Vypadá to moc hezky a líbilo se mi to. A s tím souvisí i plameny, které najdeme na discích auta. Nejenom, že Artaxe můžete zapálit Verdansk, ale dokonce si můžete zahrát na hasiče, protože tento bundle obsahuje Far Truck Horn. A takhle zní. Takže to nemusím nějak dál představovat. Dále v bundlu najdeme Hothead Charm, který si můžeme umístit na kteroukoliv zbraň. Far Priest Calling kartu, která vypadá skvěle. Dark Arts Emblem. A Inflame Sticker. Celý tento bundle si můžeš koupit za 2000 Call of Duty pointů, což je cirka 525 korun. Takže si sám zváž, jestli se ti těch 525 korun za to vyplatí, nebo si koupíš jiný bundle, ale doufám, že jsem ti s výběrem pomohl. A proto i točím tyhle ty bundle review, takže děkuji, že jsi to koukal až sem. Pokud se ti video líbilo, dej mi vědět do komentářů, co se ti nejvíc v tomto bundlu líbilo. A my se uvidíme na streamu nebo u dalšího videa. Měj se hezky, Alice Bach se loučí, ahoj.